Nikdy jsme si u rezníka nekoupili mleté maso. Důvod je prostý. Má žena před mnoha lety ještě jako studentka 3 týdny brigádovala v řeznictví. A protože jsem já absolvoval brigádu v konzervárně, marmelády, kompoty či lečo si odjak živa a výhradně vaříme a zavařujeme sami. Sebelepší kampaň profesionálních marketérů by na tom nic nezměnila, neboť osobní zkušenost je silnější než jakákoliv dobře či špatně míněná informace či reklamní dezinformace. Když nyní vyhlížím kampaň, která mne má přesvědčit o smysluplnosti a bezpečnosti očkování proti covidu, nedávám panu ministrovi Blatnému velkou šanci, že mne přemluví, ani kdyby mu pan premiér na kampaň zapůjčil své nejlepší marketéry. Kvůli staré rodinné tragédii, kdy kvůli alergii na očkování zemřelo dítě v náručí mé tetě, dětské lékařce, s osobní zkušeností vím, že očkování někdy pomáhá, jindy škodí, anebo rovnou zabíjí. Naštěstí je prý k získání kolektivní imunity třeba proočkovat 2/3 populace, takže postačí přemluvit ty, kterým ještě v rodině na očkování nikdo nezemřel. Pokud někdo díky své přirozené autoritě získá veřejnost pro očkování, budou to lékaři. Politici mohou vakcinaci prokázat službu pouze medvědí. Ohledně počínání naší poslanecké sněmovny se hodí připomenout Cromwella, který trefně zkonstatoval, že když zasedá parlament, nikdo si nemůže být jistý majetkem ani životem. V tomto smyslu mimochodem chybí mezi opatřeními, co dělat v případě 4. stupně psa, preventivní rozpuštění zdraví nebezpečné parlamentní bubliny. Jak se bránit kampaním? Nejlépe osvětou. Je dobré připomínat, že smyslem kampaně je zpravidla prosadit něco nepřirozeného. Změnit naše spotřební chování, politické preference, zpochybnit to, čemu věříme. Dávno pryč je doba, kdy platilo, že dobré zboží se chválí samo, rozuměj, nepotřebuje reklamu. Dnes je bez reklamy neprodejná politická strana, prací prášek, mobil či vakcína, přičemž ale neplatí, že reklama je zárukou kvality. Masivní reklamu potřebuje hlavně to, co je neprodejné. Přiznávám ale, že vyhlížím několik užitečných kampaní. Například kampaň proti elektromobilitě anebo kampaň proti plastovým obalům. V mém případě budou přesvědčovat přesvědčeného. Minerálky nepiju od okamžiku, kdy je nelze koupit ve skleněné lahvi, a než bych koupil elektromobil, raději budu ekologicky chodit pěšky.